No to si děláte prdel, ne? Dívejte na tu džungli tady. Yeah, from the south to Sapporo after. Today I start and I ride 2 or 3 months. 3ヶ月 忍者だ Ninja, yeah. 忍者 Ninja and Japanese. Because I love Japan. It's an amazing country. Já, vracečka. Wow, ten výhled. No to je nádhera. Kdyby vás zajímalo, mě začala bolet noha, tak je to zhruba 5. teď. Už chybí jenom 5257. První downhill. Ježiš, tak ty cesty. No, řekněte sami. Už koukejte, já si tady úplně sám v takových uličkách a ty barvičky. Wow. Wow. Jo, tak nikdy moc jsem neměl strach, ale teď jsem z takový velký obrovský silnice široký sjel na takovou hrozně temnou, že jako je nádherná, dívejte ten mech, jako jo, ale jakože já jsem hodně místama, ale tady fakt mám strach. Takovej temnej les, ty brďo. Wow. Ježiš, ale jestli si musím dát brýle, jo. Přes brýle to vypadá trošku. Mě to samozřejmě zesilujou brýle ty zelené barvy. Ale je to, jo, tak z téhle jsem si žil, no. Je tak byla široká. Ježiš, po první auto za mnou jsem se lekl úplně. Vody, tak Borec mě chtěl sejmout, si myslím, jakože schválně. Přátelé, cestovateli do Japonska jsem si všiml teď na Instagramu, se teď roztrhl pytel. To asi víte, každý jezdí do Tokia, Osaky, Kyoto. Ale japonskou přírodu a japonský venkov, to si myslím, že zažijete jenom se mnou. Přede mnou je rozhodně déšť a já do něho jedu. Takže si budu hledat přístřešek. To tady ještě nebylo a už fakt prší. Musím se jít schovat. Jdu najít nějaký přístřešek. Hangár s hnojem, no tak to bych si dal. Pojďme zkusit najít ještě něco. Tyjo, já jsem myslel, že na mě houká auto a to byl zvuk nějakého ptáka. Tak to je sen tady ta cesta. Víte, jak já miluju prostě tu džungli a tohle. To je nádhera. Ježíš, zase prší. Jsem hrozně rád, že mi majitel doporučil konektory mezi prknem a motory zalepit hot glue lepidlem. Za prvé, ať se nepovolujou, a za druhé kvůli jako mokru, aby se tam nedostávalo. Takže to se bude očividně na téhle cestě extrémně hodit. Wow. Ty stromy, kapradí, keře. To mi připomíná všem, kteří přispěli na Sázíme Česko, ať už jenom tím, že jste si mě přidali a sledujete moji cestu nebo sdíleli moje video, takže za každého z vás připomínám, že za každé sdílení dávám 1 korunu na Sázíme Česko, anebo i ti, kteří prostě i zakoupili za 87 korun
aspoň jeden strom, nebo i víc, tak vám moc krát děkuju. Wow, první obrovský strom, teda most. Do prdele, no to si děláš kozy. Co to je? Ježiši, já mám strach z výšek, jo? tak už jenom tohle je dream prostě, no. Já. Pane bože. Chápete, že jsem projel nějakou uličkou? Tak to je mazec tohleto. Tak mám skoro slzy na krajíčku, jak tohle vidím. Z ničeho nic, prostě utéř jak prase a dole říká. Ondro, vlevo, nezapomenout, vlevo! Sakra s tebou. Pořád ti to budu říkat. Přátelé, tak prostě tohle zažijete jenom v Itálii. Takový serpentíny úzký. A prostě tady najednou jsem vůbec nečekal, že tohle bude ve Vlonsku. A ten mech tady. Tak přátelé, před 5 minutama zase pršelo. Já jsem se musel schovat pod stromem už po druhé. Tak to je opravdu jedno z překvapení téhle cesty, nebo začátku téhle cesty, jak rychle se mění počasí. Opravdu to znám jenom z videí, když natáčí lidi na Bali, jak se to tam mění, že 10 minut prostě prší lehce a za chvilku je prostě suchá cesta a ještě než já se obleču, tak už jako je skoro vyschla. Teď jsem to tady zakřik. Wow, Kriste pane, kde jsi mi to vzal? Řekni mi to, jak je to možný, že jsi mi dal hned takovou nálož. Neuvěřitelná cesta, hned první den. Brutální kopce tady jsou, ale extrémní. Ježiš, tak teď budu úplně hnědej, úplně blátičko. Jako ty kopce, jak jsou tady prudky, prostě jak kdybych vyjížděl lisou hnedkom. A to už jako asi třetí. Chápete, že já jsem prostě myslel, že jedu první den takovou pohodičku někam jako na jih Japonska, kde to bude prostě, představil jsem si takový jako jih Itálie, kde to je prostě bez barvy, sucho a podobně. A já dostanu Bali, Indonésii. Doufám, že tady teď potkám medvěda, to by bylo úplně geniální první den. To je crazy. To si děláš kozy. Auto jsem neviděl posledních 15 minut, by the way. Jsem tady úplně sám zase. Ale tady mám takový jiný pocit, takový jednak jak jedu vlevo a prostě vůbec nevím, jestli na mě vyjede auto nebo ne. Tak je to takový zvláštní pocit, jak jsem tady sám. To jsem vyjel ze spoda. Tak to je masakr. Jako jezdecky je to úplně fantazie. Sice mám trošku strach, protože jsem nikdy v takových japonských lesích nebyl. Samozřejmě, kdo tu zkušenost má, můžete mi prosím napsat, že nemusím mít strach ničeho. Ale věřím, že nás moc nebude. Ale jsem hrozně rád, že vás tady takhle můžu vzít a že to mě bolí ruka. Už si prostě ta kamera je výrazně těžší než ta předchozí. A ještě jak to má ty mikrofony na sobě a všechno, se prostě pronese. Halo. Ježiš, já zase nevím, jestli se nahrával zvuk. Doufám, že jo. Ale jinak, kdyby ne, tak přátelé, vyjel jsem gigantickou horu, něco jak Lysá hora, zhruba výškově taky. Já jsem se vůbec nedíval na výškový profil dneška, protože jsem myslel, že jedu na jih. A chápete, že prostě
hned zažiju jako úplně orgasmus v jízdě do kopce a jako šílené. Tady ta cesta se vůbec nepoužívá, nikdo tady na ní není, spíš tak jako zarůstá mechem po okrajích. A jako mazec, jsem vysoko jak hovado. Střídavě tady prší, střídavě prostě úplně sluníčko. Mění se to zhruba co 3 minuty. Druhou stranu mince, to znamená totálně hustou džungli, bez lidí, mezi horama, obrovský prudkýma. A teď mi navigace zahlásila, že takhle mám pokračovat 6,5 kilometru. No tak tohle jsem od Japanu nečekal. Čekal jsem to v horách v Alpách, že to tam bude trošku jako přírody, ale tak tady, že začneme první den. Šílené. Wow, koukejte. Wow. Tady prostě nebylo ani jedno auto. Tato cestu vůbec nikdo nevyužívá. Já si tady dávám prostě 1,5 kg výškovej. Až pojedu zpátky, protože po této cestě máme i zpět. Uvidím, protože to je klesání 2 kilometry jako. Se ještě podívám, kolik ten kopec má, ale to je neuvěřitelný. Ty vole. Připadám jak na Stelviu prostě hned první den. A myslím si, že až se podívám na ty výškové metry, tak to dneska nebude daleko. Jsem úplně mokrý z té vody, celý nohy mám úplně mokré, ale koukejte na to, co se tady děje. Oni prostě postavili cestu po vrcholcích hor a nikdo tady nejezdí. Kdo by tady co dělal, že už tu nic není. Jo, Ondra tady prostě se vydal na svou cestu Japonskem. Tak to je začátek jak prase, nemyslíte? Já už jedu třeba 30 minut prostě do kopce. Jako tady, jak jdu kolem špičky té hory, tak mám tady extrémně smíšené pocity. Samozřejmě jako asfalt jste nadšení. Výhledy, jak mám strach z výšek, dobrý. OK, zvládám. Za třetí jste sami úplně prostě, kde nejsou žádný auta a kdyby se něco stalo, tak prostě odsaď jako musíte jít 15-20 kilometrů, než na někoho narazíte, na nějakou živou osobu. Takže prostě obrovský respekt a dělám všechno, co můžu, aby se nic nestalo. Do prdele, takový klesání. No, logicky, no, tu horu jsem se objel, taky musím taky sjet, že? No, teď budu sjíždět mega dlouho. Ty sklony, ty cesty jsou šílený. A ani jedno auto, ani jedno. Já jsem normálně úplně v šoku. Jdu obrovský kopec dolů, obrovský. Jako... Ty vole. Co to jsou za skály? Vysvětlíme to někdo? Ta cesta se rozhodně nepoužívá, tady auta vůbec nejezdí, jako vůbec. Musí být zavřená, nebo netuším proč. Samozřejmě, kdo by tady jezdil, protože kolem je hlavní cesta kolem té hory, která je po rovince, že jo? A tady nechcete výjíždět tady tyhle obrovské hory. Takže jako chápu, že to, ale že tu není ani jedno auto. Hlavně nechápu, proč tu tahali elektřinu. Tady není, na celé hoře nebyl ani jeden příbytek, jakože ani starý, jakože žádný, jako nic prostě. Jako kam a proč ta elektřina tady vede, absolutně nechápu. Že nic, jako žádná hospůdka, něco. Ty vole, to si děláš prdel. Tam jsem byl nahoře. To jsem sjížděl celý, tak teď to konečně vidím, co jsem vyjížděl. Bylo v mlze, jak jsem jel nahoru. No to si děláte prdel. Wow, tady nějaká laguna. Obrovsky vysoko.
hele, jako já jsem neměl moc žádný očekávání, ale normálně mi spadla brada, jako opravdu jsem úplně v šoku, úplně crazy, co vidím, úplně jako nechápu, první auto, normálně po 40 minutách. Jo, on tam chrápe. Prostě jedu po špičce hory pořád jako. Jo, po prostě velkém pohoří. Šílené. Hej, já jsem úplně v šoku. Já tomu nemůžu uvěřit, co tady teď zažívám jako. A prostě úplně mimo jakýkoliv mé očekávání, že takhle bude prostě vypadat Japonsko jako. Ty vole. Jako, chápete, že jedete prostě po cestě, která je normálně jako asfaltová, jako hezká, a že prostě hodinu nepotkáte auto, to přece není možný, jako jsem tady jako osamocený a to jsem rozhodně nečekal, že tohle budu mít první den. Asi kdybych už byl na tu přírodu, atmosféru už zvyklý, tak mi to asi tolik nevadí, ale jako nečekáte, že hned na začátku cesty budete úplně samotinký na cestě. Tak kopec, ty vole. Ale tak já jsem hrozně rád, protože původně jsem měl jet Japonsko ještě před Prahou a Barcelonou. Já jsem hrozně rád, že jako testy jsem si dal Stelvio a prostě Prahu, Barcelonu a nejtěžší kopce v Alpách, protože tady to je naprosto s tím srovnatelné. Jako. To je neuvěřitelné. To jsou prostě obrovitánský táhlý kopce. A okamžitě si jdu koupit sprej na medvědy, protože když si budu jezdit takhle v přírodě celý den, tak to je tuty, že nějakýho potkám. Jako. Hlavní cesta. Po hodině a čtvrt na cestě. To je prostě dream. Fouká šíleně. Mě to zase chtělo vzít úplnou džunglí. Teď už jedu po hlavní, aspoň chvíli, protože chtěl jsem jet tam tím, co vidíte vlevo. A to je úplně temnota. Dívejte, úplně v prdeli. Je tady automat. Jako mám žízeň docela, možná bych si dal. Tak jo, tak si dejme si tady spolu pitíčko úplně na konci světa. Ona mi to ukazovala, že první prachy, tak, a teď si vyberete, co chcete. Andra by si dal co? Už jsem měl tohle, tak to bylo dobrý, takový borůvky a bylo to hrozně sladký. Což bude tady asi všechno. Čaje jsou takové jako nesladké, to není jak u nás nestý, to jsem čekal. Máme vodu asi. Tam rezervní díru v kalhotách, která se zamyká v trenýrkách. Tam dám penížky. Nemám slov. To, co se dělo v prvních 50 kilometrech tohohle výletu. Jako jsem úplně překvapený. Úplně. Tak opět mě to svedlo z hlavní silnice. A dívejte se, co je prostě jako za prvý ten stav té cesty, že to prostě není rozbité, rozlámané. Nikdo tady nežije, tam je jeden barák, která po dlouhé době vidím. A šílené. Slovíčko šílené mi můžete spočítat, to jako nečekal, že... Já to asi nevytočím.
Nebo, pojď. Yes. Ty vole. Do prdele. Si děláš srandu. Borec před chvilkou jsem ukazoval. Borec mi řekl, že to tam je zavřená cesta, že musím jinudy, což tohle je hlavní cesta. A koukejte, co to je za hlavní cestu. Ty vole, to je jak namalovaný. Wow. Vracečka. To ježdění vlevo je fakt divný. Jako napište mi prosím potom dolů do komentářů, jestli to je opravdu tak zelený, jak to jako vidím já, protože já to vidím úplně neskutečné množství zelených barev různých. Všechny odstíny zelené. Skoro jak finanční poradci s jejich modrýma sakama, tak tady příroda zařadila všechny barvy zelené. Zdravím všechny moje kamarády a kluky do práce a díky, že koukáte a držíte palce. Kdyby mi někdo řekl, že to bude z poloviny vypadat takhle, tak mu nevěřím, že tohle je Japonsko. To je prostě Amazonie. Japonská Amazonie. A ne, pusme si k tomu Welcome to the jungle! A nevím, jak je to dál. Jedu za půl hodiny z kopce, tyjo. Já tady bude most obrovský. No tak to je něco. Jak rozřízli tu horu, ne? Kluci, vlevo, vpravo, každý 60 stupňů a jedem. Tak tady jsem zahlídl takové molo, což asi nevynecháme, že jo. Když tu nikdo není, tu jenom Ondra, vy se mnou. Wow. Na konci Japonska. Doufám, že mi tam sjede ten skateboard do toho moře a končíme. Moje noha. Kolik mám za sebou? 72 km. Wow! Hotel, ten potřebuju nabíjet. Tady nikde vůbec nejde nabíjet, doufám, že je otevřený. A že poprosím o nabíječku. Jinak se odsaď nedostanu. To je šílený. Jak se to bude jmenovat ten film? Ondra na konci světa. Ondra na konci Japonska. Si připadám jak v Jurském parku, když honili raptory. Ta džungle tady. To je crazy. Proč je to tak prudký tady ty cesty? Sakra. To je uchylné, jak je to tady prudké všechno. Já jsem fakt zvědavý, kde já nabiju ten skateboard. Tady nic není. Tady, to je ono, to je to místo. Tu je rybářská nějaká. Tam vypadá, že... Koukejte. To je půjčovna lodí, si myslím, že to byla. Jsem si díval. A tady je automat a já ho vyhodím ze zásuvek a dám si tam nabít své prkno. Pokud tu zásuvku někde najdu a uvidím, že? Tady jsou nějaký zásuvky.
ale moc bych tomu nedával, té zásuvce. No ještě tady má být nějaký turistický centrum, takže zkusím ještě to. To bude záložní řešení. Si nabít musím. Nic, tak půjdem na pláž, už jsem sem, že? Ty vole. No tak z džungle během 5 minut na pláž. Já ti z Karibiku. Ježíš, to trošku bořím. Jedu ještě tam někam dozadu, ale tady se dotkneme oficiálně jedné strany Japonska. Já, pojď sem. Tak. A pak se dotkneme na druhý, teda na té severní zhruba za 2,5 měsíce. Doufám, že to bude bavit i vás. Uvidíme. Hej. Koukal. Nevěřil svým vlastním očím. A já s tím mám taky problém. Jo, jestli jedete na Dovču do Řecka na nějakou plnou pláž, tak vzpomeňte tady na tu, že tady je bez lidí, kdyby náhodou jste potřebovali. Zdravím tě, Tom. Je ten nádherný strom, který tady musí být už stovky let. Já mám ještě v obědu, protože ta cesta bude, tak jak už jsem říkal, bude dobročinná a já jsem extrémně šťastný, že jsem spojil síly ze Sázíme Česko. Moc krát děkuju všem, kteří už přispěli, kteří už stromy dokonce zakoupili a samozřejmě i ti, co začali mě sledovat nebo sdílejí moje videa a díky tomu přispíváte, tak moc vám všem děkuju. Já jdu teď dát svůj první, nevím, jestli to je jestřáb nebo něco jiného, ale to zjistíme, někdo to zjistíte pro tohle poděkování za nabíjení. Samozřejmě nebudu to dělat vždycky, ale myslím, že na začátek si to hodí. It's for you. 乗るところが見たい。Yes. Yeah. Okay, okay. Okay. Bye bye. Tak tady to vypadá úplně jak... Aha, tady jsou schody. Ty brdě. Doufám, že ne. Či jestli jo, tak jsem namydlenej. Tak tady mi to připomíná Jurský park 3, jak tam byly ty klece s pterodaktyly. Je tady projíždím svatými, to se úplně nesmí. Ale je na cestě, no tak dobré. Pán mi ukazoval, že tam moc nesmím, že bych někoho srazil, tak samozřejmě jsem ho svojí pantomimou přesvědčil, že je to v pohodě. Berďo. Ondro, ty máš nápady. Nemohl se jít třeba na pusterny znova? Nemohl, že? Že co? Ty to prostě dvakrát na stejné místo nemáš rád úplně. No tak tohle. Kopec. Já, to jsou serpentínky. Budu tady prknu úplně trápit, protože ten kopec fakt je extrémní. Wow. Tak, hlavně
Hlavně nepustit plyn, známe se. Abych to nepustil z útesu, nasměřuju ho radši do schodu. Kdyby náhodou se mu chtělo. Přátelé, vítejte na konci Japonska. Wow. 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 Se trošku vydýchám, jo? Pak vám možná něco řeknu. Ale nevím, jestli je potřeba vůbec něco říkat. To prostředí si myslím, že naprosto mluví samo za vše. Jsem rád, že lidi dělají bláznivé věci a mají bláznivé nápady a občas i mě se povede je zrealizovat a už jenom to, že tady stojím, znamená, že jsem jeden bláznivý nápad, který mi napadl před pár měsíci, tak uskutečnil. Samozřejmě tenhle nápad s Japonskem jsem měl už dlouho, už jsem nad tím přemýšlel před Prahou, Barcelonou, ale holt to mělo být takhle a já jsem za to hrozně rád, že to je takhle. Nádhera, nádhera. Přátelé, držte palce, hlavně ať nespadnu, to bych si přál, abych dojel prostě domů zdravý a zbytek už je jedno, zbytek se už nějak vždycky vyřeší. Moc vás zdravím a děkuju, že sledujete moji pouť a držíte. Málem jsem spadl na 3. schodu. Zbytek už bude easy. So, arigato for helping me. Bye. Bye. To je hezký. Teď tady 20 schodů a jsem úplně mokrý z toho. Ale úplně. Wow, mám toho plné kecky. A to začíná. To je asi dobrá hláška, ne? Jsem úplně mokrý, spocenej na začátku cesty. Hotovej. Už jenom 5000, no ještě to nebude ani kilometr, ale 5199 už jenom. To je sen. Přátelé, chci si splnit svůj obrovský sen. Projet celý Japonsko na skateboardu. Pojďte se mnou, si to užít taky. Tak vidíte toho brouka asi jo, že? Tyhle. Asi se chce se mnou projet, no. Takže do Sappora, bráško, pojedeš? že bych měl na své cestě přítele? Hey man! Ciao! Where are you from? Japan. What? Japan. Japan, oh nice. I'm from Czechia. Czechia. Czechia and go to Sapporo. Really? Yeah, From here? yeah. Oh my God. Today I go to most south and now starting to. And you're in social media? Yes, of course. Where you go? And here? Uh-huh. And go back. Finish Miyazaki. No. And where is finish? I'm cycling around Japan. Around Japan too? Yeah. Oh my And, god! Amazing, man. I see your bags and I say, yeah, he riding too so much. Tap your Instagram out. Okay. Good. See you in Yeah, Instagram. yeah. Tommy, nice to meet you. Nice to meet Enjoy Yeah, take care. your trip. Yeah, be careful. Okay, Yeah. thank you. You Thank too. you. Yeah. Okay, bye. Goodbye. Nice to meet you.
To je krásný. Takhle se prostě zdraví cestovatelé a to jsou jedny z nejkrásnějších zážitků. Prostě potkáte někoho, kdo dělá stejně bláznivé věci a potkáte se oba na cestě světem. Wow. Dívejte, tam je prostě ta liška nějaká. Ty brďo. Nenapadne mě to? Dívejte, tam taková hněda. Kde jsi? Nevyskočíš na mě? Ty brďo, tak to bylo přesně to, co bylo na tom obrázku. Co tady má ještě, co jsem říkal, že to mýval. Tak taková hnědá liška, jak kdyby jako něco mezi liškou a bobrem. Zatím jsem potkal jenom asi 8 koček a jinak nic. A teď hned takovou specialitku. Čau čičiny, co vy tady děláte? 3 kočičáci. Čau. Los Serpentinos. A to my motorkáři máme rádi. Ano, dle českých pravidel jsem v kategorii mopedy nebo motorky, nebo co to tam mají. Mopedy. Pam, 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 pam. Taková rýžová políčka tady. Už jsem jich pár viděl, ale nestihl natočit. Wow! To je svoboda! Sorry. Čau. Nekřičí se, že na vesnici ještě. Zvlášť v Japonsku. Tak já jedu 1,5 hodiny úplně sám, bez nikoho a zařvu si a zrovna tam je Japončík. No není to náhoda? Asi byla. Vidíte tam tu horu nahoře? Vpravo? Tak to jsem rozhodně jel dopoledne. Tam v těch mrakách jsem se toulal. Wow! Prostě v Americe mají všichni McDonald's, že jo? Síť. A tady prostě v Japonsku vyhráli automaty. Dobrý den, dám si jednu Coca-Colu. Lovit tohle. Taková pumpička tady. Ještě kdyby tady byla zdarma nabíječka, tak já vlastně životu víc nepotřebuji. Musím si vytáhnout ze zadku peníze. Co si dáme tentokrát? Asi tu kolu, co? Jak tohle taky vypadá dobře, ale vždycky, když jsem něco takového dal, tak to stálo za prd. Dobrý, dáme kolu. Nebudem to hrotit. Dělo. Tak. Počkej si. Taková plzínka, viď? Ahoj. Jak se máš? Dobré? Já. Tak mám zhruba 150 km za sebou. Jsem právě na své první cyklostezce. Prvních pár metrů po ní. A už jsem si našel hotel. A je to ještě nějakých 19 km. A vede k němu
cyklostezečka. Jak by řekl Ríša, malý Ríša. Tak pojďme si dát tady první cyklostezečku. No jo. No to nevypadá, ale je to rovný prostě, to je jako oni... Ty rýžová pole tady. Ale konečně vidím po celém dní člověka. Já jsem přísahám neviděl jedinýho člověka na kole. Prakticky skoro žádnýho vedle silnice za celý den. Jsem byl opravdu tam, kde už prostě nikdo není. Pam. Čau. Yeah. Let's go. Ciao. I go to Sapporo. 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 On the Japan. Sapporo. Sapporo? The city. Hokkaido? Hokkaido. Yeah. Yeah. Konnichiwa. こんにちは。 Ah, チェックインですか？ yes. Oh. Vacation here. Vacation? Yes, Oh. vacation, and I have skateboard. 申し訳ございません。お待たせいたしました。こんにちは。こんにちは。こんにちは。はい、名前は Yes, please. I need one room. not reserved. No reservation. Zvědavý, co mi řekne. Protože moc hotelů prázdných tady není. Yeah. It's okay. YouTuber? Yes. Oh my god. Three, Double. bed two. Double. Double, yeah? Yes, Double, of okay. course. No, どっちでも大丈夫。dobře. そしたら、本館のダブル、OK。Omora Ondrej. Ondrej, yes. Good. Australia? Czeko. Czeko! Oh, Czeko! Czeko, yeah. Ostrava is city. Oh. Can you speak Japanese? No. Only konnichiwa and arigato. Okay, I Ondrej. Oh, this is in Japanese, yeah? Gomola. Japanese okay. katakana. I show you. This is me in Japan. Rozumíte? Ondra, ne, Gomola, Ondra. Okay. これをチェコにすればいいんだ Yes, ね。 Czeko. チェコ。 Paní mi to jde překládat do češtiny. チェコ To je 語。 top. お部屋にも、お部屋、テキスト、no。お部屋にも同じものがあります。Yes, I understand. Good job. You too. Thank you. To je výborné. My daughter. Okay. Yes. Okay. Take. すげえ。すごいね。I go to Sapporo. 札幌。 Yeah. そう。 Yeah. Hokkaido. Yes. これで移動してるの？ Only Great. Only skateboard. Oh, great. Yes. Yeah. It's very heavy. I ride with. Oh. Japan is so hot. Hanoi. And go here サタ Yes. 岬 and back today. Yes. 超坂道 Very hard. Yeah. めっちゃ坂道とワインディングロード Yes.
amazing. Arigato. No, thank you. So big. Wow. My pleasure. Perfect. で、Perfect. Tenhle dálkový Okay. ovladač je možná rozbitý, Perfect. tak se na něj půjdu Okay. Arigato gozaimasu. no, you're welcome. My pleasure. Okay, okay.